Tak dáme se do toho a já použiju tady ten Lasting Finish od Rimmelu. Teď je docela novej pro mě, takže já jsem ho nikdy neměla, chtěla jsem ho vyzkoušet a zatím se mi teda moc líbí, i když na kameře vypadá hrozně oranžově až růžově, tak jako divně, ale ve skutečnosti je fakt přirozený a krásně mi barvou sedí. A i pěkně kreje a docela dobře hydratuje. Pořádně na čelo, celý obličej a i teda na krk. Fakt šíleně oranžový. Teďka 24 Hours Stay, co si od Astoru, je to korektor a je úplně úžasně světlý, takže pokud bledulky hledáte fakt světlý korektor, tak já myslím, že světlejší než tenhle už asi nenajdete. Podívejte, fakt nádherný a úplně úžasně rozjasní, pokud jste třeba i tmavší. A zapracuju teda houbičkou, jako vždycky. Na kruhy pod očima je úplně perfektní, takže fakt hodně světlej. Tak, a teď ještě korektor od Catrice a zakryju tady ten hezký beďárek. A je fuč. Teď všechno přepudruju tady tím pudrem od Moje, který teďka používám skoro každý den a zatím můžu říct, že je fakt super. Krásně vydrží celý den a vážně zafixuje a i krásně voní. Teď obočí a štěteček od Essence. Nejdřív teda používám ten světlejší stín na přední část obočí a potom teda ten tmavší, který dávám na druhou část obočí takhle vzadu, aby byl takový obrý efekt. No a samozřejmě zafixuju. Tak teď tady ta báze pod oční stíny od Avonu, na kterou teda udělám taky recenzi. Zatím teda, moc mě teda zatím nenadchla, ale třeba jí přijdu na chuť. Teď tady ty stíny od Estyle a vezmu si tady ten hnědý stín, který teda nanesu do záhybu jako přechodovou barvu. A vezmu si na tady ten štěteček od Brush Artu. Tady ten nádherný fialový stín, který má krásný efekt na oku a i kamkoliv se ho dáte. A nanesu ho teda přes celý pohyblivý víčko. A znovu hnědý stín a ten fialový rozblendím. Vezmu si tady tuhle paletku a použiju tady tenhle ten fialový stín a prstem ho vklepu do středu víčka, aby jsme ho opticky zvětšili. Teďka tady krásný černý a nanesu je do vnějšího koutku oka, jen zatím lehce. A zase blendíme. Teď si vezmu tuhle paletku a tady tenhle ten bronzový stín, který nanesu zase do záhybu oka. Znovu černý stín a tentokrát už malej preciznější štěteček a zase do záhybu oka a teď už teda v tučnější míře. A zase rozblendíme pořád okolo. Teďka zase fialový stín a nanesu ho teda i na spodní linku nebo spodní víčko. Vezmu tady tenhle ten zlatý stín a nanesu přes ten fialový a víc dopředějíc.
ještě tady tímhle tím štětečkem pořádně rozmažu. Teď tady ten bílej stín a ten nanesu teda do vnitřního koutku na rozjasnění. Vidíte, že to oko krásně úplně rozjasnilo, že mi vypadá takový živější, je to prostě hezčí. Teď ten matný bílej stín a ten nanesu pod obočí. Teď černou tušku od Essence a tu nanesu do vnějšího koutku na spodní víčko a i na spodní waterline. Teď tekutý linky od Miss Sporty. Já jsem se tam trošku netrefila, ale to pak odstraním. Udělám klasický protáhnutý linky. A řasenka od Miss Sporty taky. Je skvělá, fakt teďka jsem si ji fakt oblíbila. Má úžasný štěteček. Takže ty řasy krásně rozčeše a natočí. Mě se to vždycky obtiskne, protože mám na tom ještě ty linky předtím. Tak, jdeme na bronzer a použiju na to ten kozí štětec od Hakura. Tvářenku od Estyle, tady tu krásnou, takovou do oranžová. A štětečkem od Elfu, Small Stipple Brush. To krásně rozutřit do ztracena. Teďka rozjasňovač, taky od Elfu, jen takhle lehce na horní páře. A rtěnka od Estyle. Je tak krásná, ale jenom je mě v klepu do rtu, aby jsem získala nějakou barvu do těch rtů, aby vypadaly teda takový živější, těmnější, hezčí. Víte, že to přirozený je fakt hezká ta rtěnka, když se jenom takhle lehce v klepe. A přesto dám ještě lesko od Avonu. No a to už je celý líčení, já se mluvám, že jsem tady taková trošku rozostřená. Tady už je to lepší a tohle teda celý líčení, já doufám, že se vám líbí. Stíny od Estyle jsou vážně super kvalitní, nerozmazávají se a jsou fakt super pigmentovaný. Takže tohle je všechno, mějte se krásně a zase u dalšího videa. Ahoj!